No, ukázalo nám, myslím si, že určitě hodně pozitiva. Všichni tady ve Finsku ví, že to je pro ně hlavní turnaj a oni měli výborný tým. A my sami jsme si dokázali, že prostě s nima můžeme hrát rovnej hokej. A myslím si, až na ty prostě přesilovky a oslabení, které jsme prostě zahráli špatně a i ty vyloučení byly hloupý, tak si myslím, že jsme přehrávali. Jako, můžeme mít hlavu nahoře, myslím, že to byl dobrý výkon. Brusli jsme, hráli jsme do těla, prostě na lavičce se to žilo. Jako určitě není důvod, samozřejmě jsme zklamali, že jsme prohráli, ale není důvod k nějaký panice nebo k tomu, aby jsme byli naštvaný, to určitě ne. Ale to vždycky rozhoduje zápasy, prostě když máme pár přesilek, nedáme gola a uděláme špatný chyby a z toho dostaneme, tak je to špatně, no, ale jak jsem řekl, prostě máme určitě na čem stavět.